Bez ohledu na to, jak hluboko jsme klesli, můžeme ve smrti najít vykoupení. A William byl hříšník, ale zároveň byl milujícím synem, starostlivým bratrem a věrným přítelem. A kvůli těmto ctnostem se modlíme, aby jeho duše došla vykoupení. A nyní by několik slov rád pronesl jeden z Billyho nejbližších přátel. Děkuji, otče. Já rád bych jen vyjádřil svou úctu. Billy, nikdy jsem ti to neřekl. Ale byl jsi pro mě jako bratr. Ani nespočítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu. Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! Prosím, skonču s tím, nech nás bej! Okamžitě sem! Oheň už letí! Byl to jeho táta, jeho matka. Hej, ty tam! Takhle to v tomhle městě chodí. Co jsi to provedl? Vražda v domě božím! Byli to zločinci, otče. Zloději. Násilníci. Vrazi. A Bůh by je přijal, kdyby požádali o odpuštění. Kdo z těchto mužů mohl hledat vykoupení v práci pro chudé?
Kdo z nich mohl zachránit byť jediný život? To nikdo z nás, otče. Ty hajzle. Jestli se chceš vyspovídat, máš poslední šanci. Už žádné krve prolití. Je mi líto, otče. Berte to jako akt božské odplaty. Tím jsme si kvit? Jasně. Prozatím.